Přátelé, my vás vítáme u dalšího dílu našeho pořadu Off Tour. Začali jsme novou sérii, byl tam Luas. Potom jsem jel na Niva Cup, kam se ani nejel se mnou. Potom jsme testovali Gas a teďka UAZ. Není to UAZ, Stendo. A pro všechny, kteří si myslíte, že to je UAZ, není. Je to MVM Spartan. A to je pravda. A to je úplně něco jiného hlavně. A my vám dneska řekneme, co to znamená. MVM Spartan je první čistě elektrický offroad v Evropě a pochází z Plzně. Od UAZu se vypůjčuje základní komponenty podvozku a karoserii. Rozdílů tady ale najdeme celou řadu, dokonce i my dva. První a ten největší rozdíl je zakrytá maska. Z jednoduchého prostého důvodu nepotřebuje to žádný průtok vzduchu na to, aby se to chladilo, protože ten chladič, který je vevnitř, to stíhá uchladit úplně bravurně. Další odlišnost, kromě toho chlazení, je samozřejmě tankování. Tohle auto nemusíte tankovat, tohle auto musíte nabíjet. A zvládá dokonce rychlo nabíjení. Jak asi víte, tak UAZ má ve standardu 2 nádrže. Tady samozřejmě nejsou potřeba, proto z druhé strany máme stejný otvor, jako je pro nabíjení, ale tady už nic není. Tu chvíli máme prostor vymyslet si, co s tím. Napište tam do komentářů, co byste sem umístili. Zdendu napadlo něco, ale to není publikovatelné. Co se týká podvozku, muselo se tady udělat pár drobných změn. Například zadní tuhá náprava, která je standardně na listových perech, zůstala tak, jak byla, ale ty listové pera musely být malinko přitužený. Je tam o pár listů navíc, aby to uneslo tu zvýšenou hmotnost baterií. Přední náprava, tuhá na vynutých pružinách, musela být taky trošičku změněná, ani ne tak kvůli hmotnosti nebo těm konstrukčním úpravám z hlediska elektromobility, jako spíš z hlediska ovladatelnosti. Standardně ta náprava nemá prakticky žádný záklon raidového čipu, je tam 0 stupňů, což způsobuje to, že se ten volant neúplně dobře vrací na prostředek a má tendenci k rozchmytání. Kluci z MVM se na to vrhli a vymysleli, jak tu nápravu upravit, trošičku ten záklon raidového čipu přidali a tím pádem je to auto líp ovladatelný na silnici. A další věc, kterou tady máme úplně jinou, tak ta se skrývá hned v zavazadlovém prostoru. Pod tímhle casem najdete 20 kusů baterií, zbylých 8 je na každé straně po 4 místo originálních nádrží. Ty baterie, o kterých mluvil Míra, nejsou jenom vzadu v kufru, ale jsou i tadyhle v té části pod zadním sedadlem. Kvůli nim muselo být sedadlo trošičku namontovaný vejš. No, pro mě to není takovej problém. Já se sem vejdu, ale dlouháni by měli asi problém. Je to prostě vysoko. Co byste tady asi čekali a samozřejmě není tady a je pod přední kapotou, tak je rezerva. Ta se přemístila ze zadních dveří právě pod tu přední kapotu kvůli rozložení váhy. Už se nad tím opravdu přemýšleli. Co byste tady ale nečekali, a mně se to moc líbí, je standardní žárovka. Tenhle ten parůžek můžete najít i na starý tramvaji, nebo aspoň tak mi to připadá, ale je prostě geniální. A to jsem fakt rád, že to tady zůstalo. Tyhle ty prvky dělají to auto. Co tady taky zůstalo, řekněme z toho originálního UAZ, tak je tady tato klapka. To je vlastně přívod vzduchu do topení, který můžete takhle elegantně zavřít a tím je vodotěsný. A když už mluvím o topení, tady je samozřejmě elektrický topení, protože zbytkový teplo z toho elektromotoru je prakticky nulový, má velmi vysokou účinnost. Co je zajímavé, to elektrické topení je tak výkonný, že je schopný vytopit kabinu toho auta v řádu sekund, maximálně minut, a to i v těch největších mrazech. No a srdce každého auta je samozřejmě pod přední kapotou, tak se pojďme podívat, co na nás čeká tady. Tak máme tady úplně dole třífázový střídavý synchronní motor a tady nahoře nad ním je ta potřebná výkonová elektronika. Těch součástek, kromě motoru, elektroniky a baterek, je tady naprostý minimum. Je to velmi jednoduchý auto, máme tam nějakou podtlakovou pumpu na pohon posilovače brzd, máme tady 12V baterii, která to auto pohání, když jsou ty velké baterky vypnutý. Máme tady klasickou hydrauliku, řízení, posilovač řízení. To je vlastně všechno. Nic víc to nepotřebuje.
Centrem interiéru je tenhle ten nádherný displej, který vám nabídne veškeré informace, které potřebujete. Čitelně, srozumitelně a jasně. Po levé straně vidím dojezd, který mě zajímá u elektromobilů, samozřejmě, to je jasný. V mezi je zařazená rychlost, po pravé straně mám samozřejmě klasický tachometr. Nabídne mi to tady teplotu motoru, máme tady aktuální výkon motoru v procentech a možnost taky zobrazení momentální rekuperace. Když na chvíli zapomeneme na klasické řadící páky, které tady jsou, tak směr určujeme tímhletím přepínáním tohohle tlačítka, jako jo, hele, D dopředu, neutrál, zpátečka. Přátelé, tohle to dokáže jet na zpátečku stejně rychle jako dopředu. Takže až vás budu míjet pospátku na dálnici, tak se nedivte, jo. Ale samozřejmě je to teorie, protože je to omezený, abyste necouvali po té dálnici. To byla přesně první pytlovina, která mě napadla a která by napadla i vás. Takže nedokážete s tím jet 130 pospátku. Konec povídání, jdeme to aku nářadí vyzkoušet do terénu. Máš to nastartovaný? Tyhle, ten volant jako v Trabusu. Hej. A hnedka do téhle louže. Mimochodem v rodině u elektrického auta je super věc. Takže i bez šnorchlu nemusíš mít strach, že si lokneš. I love it! Tak tohle je dobrý, kamaráde. Jaký to je pocit takhle na tom plynu? Hele, je to, no jako potřeboval bych trošičku tady někde jako boční vedení pro tu nohu, aby to bylo citlivější, že si o to zapřeš trochu víc. Jo, aby si na ten citlivý plyn tolik chychne to. No, ale jinak jako dobročka, ty hele. Takže redukovaná trojka v tuhle chvíli. Tak a ještě teda pro vaši informaci. Standardně, když se třeba jezdí po silnici, tak se tam dá zadní náhon bez redukce, zařadí se 5, no a na tu se rozjedeš a jedeš. Tady prostě není potřeba řadit, vlastně ten motor je na té převodovce přidělený napevno, tam ani není žádná spojka. Spojkový pedál tady není, tady je jenom brzda plyn, jako v automatu. Vybereš si nějaký kvalt, na který chceš jet a na ten jedeš. A když ho chceš změnit, tak zastavíš, změníš kvalt a zase jedeš celou dobu na ten stejný. Přesně. Jako má to něco do sebe de facto. Je, hele, užovka. Užovka? Užovka. A kde? Plavala normálně v té louži. Fakt, nekecej. Tak ji vezmeme z boku. Krásný. Máme rádi přírodu, vej. Mimochodem, možná jste si všimli, že dneska výjimečně natáčíme na našem oblíbeném plácku v Milovicích. Dneska jsme poprvé v Dobřanech. A tady je to podobný příběh jako v Milovicích. Offroady tady pomáhají chránit přírodu. No a tenhle ten elektrický, jestli chrání přírodu, to necháme na vás, to nám napište do komentářů. Každopádně triálová sekcička tady je taky, ale zkusíme křížení. Zkus to. Takže špéru. Nebudeme dělat tady ty hrdiny. Ne, ta kasle je teda klasické u vás trošku drže, při tom křížení. Ty krása na pána. Hezký. No, pojď. My jsme zkusili přejezdový úhel, není vůbec špatný. Kozy. To je úplně, hele takhle. Ten plyn jsem jenom lechtal, ten elektromotor má neskutečnou sílu. Neskutečnou. No, aby jsme byli konkrétní. Co se týká výkonu, tak to není nejsilnější auto, který jsme vyřídili. Tohle auto má 120 kW. Takže pokud měříte benzín na galony a pijete pivo na unce, tak možná řekneme, že je to lehce přes 160 koní. Což není tak moc. Už jsme tady měli i silnější auto, měli jsme tady 400 koňový benzínový auto. Ano. Ale kroutící moment, tohle je král. Jako to každopádně. Tohle auto má, a teď si sedněte kluci holky, 600 Nm. Což v úvazu, který má, já nevím kolik, 100? Tak tohle má 600 Nm.
Já se hrozně těším, až mě pustíš za to kormidlo, protože ta dynamika musí být brutální. Hele, já se omlouvám, že trochu nemluvím, jo, ty to teda vynahrazuješ vždycky slušně. Každopádně. Co tam je, vidíš tam? Já tam vůbec nevidím. Vůbec? Já taky ne, protože to je fakt tady šílený. To je ovšem, ano, to je to, co bych tady zmínil. Stahovací okna by se hodily, no. Ale hele, počkej, on se to dá otevřít ještě takhle. A víš, proč nejsou stahovací? Ono je totiž dělený, tak půlka toho okna jde dát pryč, víš. Okay. Slušný. Ale brzdi nebo rekuperu nebo dělej něco. Hele, křiženíčko nějaký. Tady počkej, pojď. Ty vlašťovky na nás nalítávají? Musíme buček. Už se zbál? Tyhle, dobrý je to. Hej. Ty boční náklony to dává dobře. Úplně zase. Skvěle, tyjo. Teď jsme zase u toho, jako nechceme chválit elektromobily, jako vychvalovat je do nebes, ale to nízký těžiště ty baterky prostě udělají, no. A to taky není špatné. Jsme z toho nadšený. Jo. Posilovač trošku tuší, vůbec mi to nevadí. Odezva příjemná do volantu. Cítím opravdu, že to auto, tak jak se krásně hejbe, je vidět a cítíš i, že opravdu ty kola zadní kopírujou ten povrch. A tak jste si samozřejmě tady skřípe, dělá si všechno, co chce, a to jsou listový pera. Takže to je jako fakt paráda. A tyhle. Cože? Ale já jsem nešláp ani z půlky na ten plyn snad, ty vole. Nemyslíš vážně? Kámo, vole, pust mě do toho! Dej to sem, dej mi to, zastav! Děláš si kozy! Pust mě za ten volant, dělej, že? Já to chci taky! Hele, ruský auto, hele, to už máme naučený. Počkej, hele, ruský auto, a teď ty musíš, někdo z nás musí dozadu, že jo? Jo, to jsme tady dělali. Takhle se přelejzá v ruském autě. Když to šlo gazu, musí to jít i ve MV Spartanu. Přesně. Tak pane, jestli ti rupne v kouli jako minule, tak tě zabiju. Ne, to já zabiju tebe právě. Tohle je zbraň. Já jako. budu chodit strašit. Máme tam 3. 5, jo. Dčko. Ale to počkej, tady už mu... Tak jsem zvědavý, co teda 5, jakoby v tom terénu. Ale je tam redukce ještě. Tam redukovaná 5. Tak, OK. Ten plyn je tady mega citlivý. To je prostě jak autodráha, to je autička na velký ovládání, to je mazec. Wow. Pojď, levej, pojď! A dáme si na redukovanou 1 schválně tady ten kopeček nahoru, jo? Najedeme si tady kolo tomu. A bez plynu. Jak mám šlápnout na málo plynu? Ale já můžu zastavit v půlce a zase se rozjedu. To by mi 8krát chcíplo jiný auto. Tak to tam nedávej, kámo. Dej tam tu 3, ta byla nejideálnější. 3 je nejlepší, no. Takže za 3. Tak jo. Tak pojďme terének. No hezký. Je to charšo, je mašina. Já nemluvím azbuku, já nevím. Teda, teď už to není ruská mašina, je to prostě opravdu udělaný klukama tady v Čechách. Jak jsme říkali. Hej, pěkný. Pojď levá. Pojď levá. To jsou dobrý kola. Neboj se. Prdele! To je těžba. Já jsem myslel, že jednou zůstanu čistý z toho offroadu. Ne, nezůstanu, protože Zdenda, vole, nezná, vole, slovo špéra, ty vole. Já jenom ťuknu do toho plynu lehce na zpátečko a máme tady si vykopal, ale... kaluže vevnitř. Ty si tady vykopal to, co Telekom kopal měsíc, jo.
U 10 ledek. Tyhle, to je rypadlo. To je neskutečný. Jako z 0,30 je tam prostě takhle. ABS! Vole. Máš zavřený okýnko? Teď. Prdele! To je vole rypadlo! Ty vole! To je, ono je úplně jedno, co je před tím autem, co je pod tím autem. Ono to prostě nechává všechno za sebou, okamžitě, kámo. Ty vole, pod sebou, za sebou, nad sebou, vole! To do prdele! Mám toho plně více docela. Přátelé, kamarádi, řeknu vám to takhle. Je to tak brutální hračka, že jako mít ty peníze, já si to prostě, mně by bylo úplně jedno, co si o mě kdo říká, jako elektro, offroad, nejde dohromady, a já bych na to. A teď mi řekni jediný důvod, proč by to nešlo dohromady. Hele, ty názory jsou různý a je to spíš jenom proto, protože to ty lidi neznají a mají to spojený Bůh ví s čím. Pokud nikdy nikdo neřídil elektroauto, Ano. tak chápu, že z toho může mít nějaký předsudky, ale opravdu tahle je brutalita jako. No, je pravda, že pak když jste opravdu člověk, který jezdí dálky a expedice jsou na dlouho, jo, game over, OK, rozumím. Ale pardon, ty jako prostě jinak. Dobře, řekli jsme, pro koho není. Na expedice, na dlouhý cestování, samozřejmě vzhledem do jezdu na tu baterku asi úplně ne. Ale pojďme si říct, pro koho je. Ten dojezd na to jedno nabití je nějakých 240 reálných silničních kilometrů. Ano. A v terénu to bude asi trochu míň. Máme 80% baterie, ukazuje nám to nějakých 136 km, že tímhle hrozným stylem, kterým tady jezdíme, tak ještě jako ujedeme. No. V terénu tímhle prasostylem. Ano, to je neskutečný prostě. A jak jsme říkali, já bych si to dokázal představit opravdu v tom národním parku. Vím, že Šumava je veliká, třeba víš. Strážce parku. Meďa Béďa, jasně. No je. Dobře, a strážce parku rozhodně. Já si myslím, hele, myslivec. Úplně na pohodu. A lesáci taky nenajezdí tolik podle mě, ne? Jako, kluci, hele, schválně, napište nám. Vy, co se živíte v rámci vašeho povolání, že jezdíte offroadem, napište nám, kolik ujedete kdo kilometrů v lese. Za den. Tudyma, jo? No. Připadá ti to jako horrible? No spíš terrible, ale dobře. No ale... Jo, jako fakt jo, no dobře, jo. OK, ne, já jsem úplně vyrelaxovaný. Hele kamaráde, máme tady to. Výjezd nahoru? Hele, vždycky musíme najít něco, co nevědeme. Otoč to dole a zkusíme. Dobrý kříž, ty máš špéru, takže dobrý. Ha, ale jako úplně nakrásno, ty. Co nás čeká tady? Při průzkumu. Ale tady to vypadá na náklon s výjezdem do schodu. No. Takže špérečka asi bude nutná. Máme ji tam, kapitáne. Já to vezmu víc trošku brutálněji. Takhle mu to stížíš, aby se pokřížil na doraz. Tak uvidíme. Teďka přední kola budou asi v pohodě nahoře a zadek bude asi... Hele, to bude ve vzduchu, máme ve vzduchu přední kolo.
Kaknul jsi? Nechceš, víš? Jako no, Já tě viděl, jen to přiznej všem, co nás sledujou, já to viděl. Můžu se k tomu vyjádřit až teprve, když si pustím ten záběr z kamery. Víš, jestli to tam bylo vidět, tak se přiznám. Ty kráso, krásný, tuhá karoserie je prostě bomba. No ty jsi to najel jako debil a to auto to bylo. Hezky jsi to potrápil. No, já bych to trápil dál, ale asi to musíme vrátit už. Už to musíme vrátit. Takže my asi k tomu řekneme to, že tomuhle projektu hrozně fandíme. Strašně moc a budeme rádi, když budeme moci natočit další etapy toho vývoje, další modely a všechno, co přijde do budoucna. Tohle je prototyp. 3. vyrobený kus. A jestli se nepletu, tak je to první kus s levostranným řízením. Ty první 2 byly pro Anglii. Takže máme něco, co ještě nikdo nikdy neměl. Tohle neřídil ještě ani Rasťochovala. Tohle prostě neřídil ještě ani Kuba Rejlek. Tohle to neřídil ani Martin Vaculík. Kdo to je? A já vím. A pokud si chcete Spartana taky zkusit, mrkněte na stránky MVM Motors, protože od září nabízí testovací jízdy. Odkaz vám dáváme do popisu videa. Takže každopádně díky, že jste nás sledovali. Tohle byl fakt jako zajímavý díl. Tohle to bylo mega zajímavý. A my se těšíme zase někdy příště. Třeba z nějakého výletu. Tak čau. Přátelé, a tím, že nás to auto úplně, ale úplně odrovnalo a je to ještě ke všemu něco, co nikde jinde není, a je to prototypový, je to takhle skvělý, dokonalý a úžasný, tak jsme se se Zdendou shodli, že tomu udělíme výsostní právo nosit naši VIP off-tour nálepku. A tohleto si to fakt zaslouží.